Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa. V dnešním videu si zahráme Fortnite tady s tímto Ghostfacem. Ghostface, kouknu se, jo, rovnou si můžeme ukázat shop. Dneska je 26. nebo 27. nebo 26. nebo 20. No je, jo, 26. 10. a tento shop. Repo tady jakože nějaký skiny, já se nevyznám ve skinech, jakože tady ten nový pílik, který byl v tom Huggy Wuggy, to bych si chtěl koupit, a momentálně nemám výboxy. Art Clown, Jason, tady Black Phone, ale Wednesday tady, se kouknu na ten emote. Oh bože. Sorry, mě se to neví. Počkej. Celkem sluzký emote. Tak tady auto je celkem pohoda. Ale tady ten skin je celkem dobrý. Jo, ani se to nechci ukázat. Díky moc. Scooby, jasný. Tady nějaký nový, tady nějaký skin. Hej, tak tady nejnout bych mega chtěl. Ten píly tady ještě. Počkej. To bude stát, nebo hezky. Jo, 500 tady. Ale vlastně to se dělá na novou bandu. Terminátor, a jo. Celý bundle za 2300. Tak. A tady máme nějaký emoty. To je celkem dobrý, tady tam Gangnam Style. Yes. Já nebudu zpívat, bych se strapnil. To je mega dobrý, to je ten. To je nějaký skin. Jest, tady tohle jste mohli dostat zadarmo, ale já teďka nevím, jestli to je, že jste si stáhli tu hru, tady to vrátili, ale teďka vůbec nevím, tak. Do Jacket, nemusíme ukazovat, to snad každý ví. Godzilla, King Kong, Porsche, kam 911 GT3 RS. A tady potom nějaký už pásy. Takže Ghostface už tam není. Ale tak. Já to nebudu dál okecávat, uvidíme sebe. Tak jsme tady a to vám taky ukážu, až budeme úplně v autobuse, to se vám nechce čekat. Věc, někdy se mi to bude sekat, jakože mám celkem dobrý počítač, jestli chcete vidět, tak už jsem ho jednou, jenom bych chtěl, já teďka nevím, jestli asi vypla scénou toho. Já jsem to tady chtěl vám ukázat můj počítač, ale někdy se mi to sekne, tak mi tady po tohle video nepište, že mám ultra zasekaný počítač a tak, jakože já jsem rád, že nějaký mám vůbec. Tak, jsme v autobuse. Tady, koukneme se. Sem. Podáme, kam to je takový divný Ghostface. Kam teďka nevím, co to je za Jordany. Myslím si, že 4. Ghostface se 4 na nohách. Já jsem nevěděl, jaký si mám dát ten glider, aby to video nevypadalo trapně. Tohle video vyjde i na YouTube, takže tady vám likuju můj YouTube. Tak, a to je jedna věc, to prdel. Tady, když se to teďka vidí na YouTube, tak tady je můj TikTok. Je to nádherný, to je takový pěkný stvoření.
Třeba teďka jsem měl jakože... Co tady chceš? Co? To je takový pít. Co to je cheater? Že mi nemůže dát hlavu. Počkej, mu dáme report, zkusíme. A jakože podle mě je prostě jenom dobrý. Jo, podle mě byl jenom dobrý, ale... No právě, no, jakože byl prostě jenom dobrý. Ale nevím, jak mi mohl dát RPGčkem headu, abych zdechl hnedka. Možná mi dal killčo. Tak jo, uvidíme se teda ve hře. Jedna věc, prosím, dejte mi na YouTube 50 odběratelů. Prosím, kámo, budu megálně rád. Protože ten na TikToku mě zabanoval streamování kvůli tomu, že nějaký cápek nahlásil, že bro, nejsem plnoletý. Nějaký 5letý dítě mě nahlásilo, takže jakože celkem blbý. A tak ať můžu s 50 odběratelů na to je jakože na YouTube streamovat. Na Kiku budu streamovat, ale jenom, jakože sorry jo, jako teď se mi to seká jak hovno. Sorry jo, teďka se budu vydírat, ale to dokud nebudu mít 50 odběratelů na YouTube, tak nebudu streamovat na Kiku. Stejně moje streamy nikoho nezajímají. No nic. Mám tady na ten malý baráček a uvidíte proč uvidíte proč. Čekejte, já jenom píšu mamka, až přijdu. Já tady jenom dám tady to, co jsem chtěl. Co chceš? Se to mě. Hahaha. Co ty tady děláš? Víš co, proč ne? Víš co, tady koupím nějaký skoubesniky. Půjdu tady nahoru zakempit. Počkej. O něm volá mamka, tak to. Kámo, borci, já jenom přijdu do pokoje. A cápeček tady má nějaký problém. Vem si telefon. Hej. Co je? Co jsi? Nic to nejde, Okej, co tady? Jo. Co je? Kámo, neotravuji. Natáčím video. To taky dám něco. Počkej, já jenom líbnu z party. Počkej tady. Počkejte, já jsem musel vyřešit bráchu, protože brácha je u babičky a ho mám poslat domů. Tak a máme tady cápečka. Máme tady Ghostface. Ty pičo. Sorry, jsem zprostý prase. To je zmrt. Okej, jdem si to. Jdi do prdele. Jo. Co je? Ghost, čekám, jež mi prdel třeba. Zborci za to, že jsem tak zprostý. No, já jdu ještě jednu. Tak máme tady oběť. Doufám, že tady toho cápka najdem. Tak mu to tady jenom vyznačíme, že je cooked. A hnedka druhýho. Tak, ty a ty. Tak já doufám, že se potkáme. Sebevražda. Bum. Nejvyšší bod na mapě, na který nejde vyskočit. Ty vole, co to je? Na to by vyskočila i moje babička, bro. No a nepřeskakuj to, ty koště. No to je jedno. Chci spadnout už. Kam, vole, to nesnáším. Kam, proč mi to tak nahýblo, vole, zase úplně dementní.
Ale tak podám rovnou. Podíváme se, jestli tady je Daft Punk. No, ten Daft Punk event už je megálně starý, já jsem tam nebyl, jsem měl zrovna Zaracha. Ryb já. Já jsem tady první nuly. Všechno mám vyberu. A i když to bude 20krát v mém inventáři. Cos? No skyňáků. Zdechni nula. Mám náladu na nousky nějaký. Wow, co to je? Pustí. Yes. Co je? Takže to? Počkej, to možná ještě nějaký travel nebo co, bro? Wow. Počkej, tam chci. Ale to nic nemůžu udělat, to je pitomý. To je jedno. Počkej. Teď jsem to nepochopil. Počkej. Já si můžu zahrát event, na který jsem reálně ani nemůžu. Yes! No nic, borci, tak asi nezahraju, asi úplně zahraju radši live event. Kamu. A já jsem tak záviděl tomu Alkanovi, že tam byl. Bro. Ghostface. Kde já se vidím? Tamhle něco děje. Já se k tomu přibližu a ono ke mně, jo? Oh my gosh. Jestli teďka tam něco nemá vylíst, ne? Yes. To je dobrý, že jako se na to můžete kouknout a je takhle jako. To jsem mega rád, jakože jsem na tom eventu chtěl hrozně být. Tam to, já to pro ty, co mají jakože to, ať někdo nechytí z toho to, jakože, nebo já nevím, co říkal u toho Alkan, bachat někdo to, jakože já to, mám to radši zakrýt. Ať jako to, někomu to třeba něco dělá se zrakem, sorry, no. Ale co, já to pustím.
Kámo, to je mega dobrý. Ne, mně se to dával skip, já tam jsem to. Já jsem klikat na Ečko. Mám to skipnout? Dobrý, nebudu to skipovat. Šedý jako. Sorry, borce, můj brácha se vole chová jak dement. On pořád chodí do pokoje. Já to skipnu. Papa, já jsem to skipl, mě to nebaví, kámo, tak dlouho. Jo, teď jsem na nějaký té planetě a hraju za to first person. Tady jsou kousky těch jejich masek, myslím. Myslíš si, že to tak mělo být? Nebo jako těch jejich obliků, nebo tak? Tady by měla být maska, aha. Teď si to dám na sebe. Bych měl jít tam do toho. Bum, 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 bum. Já si to projdu, asi tady. Ne, tam nechci. Nebo se tam na koncert si užít. Já vím, co jako tady můžete všechno udělat, můžete jít do Lego světa. Ale tam se mi asi úplně... Počkej, já jdu do Daft Clubu. Nebojte, nejsem úchylák. Ale asi půjdu do Daft Clubu. Co jste? A co? Co? Pěkně kroutíte. Počkej, jsem nevěděl, že tam můžeš jít. Já taky zatančím, že jo. Počkej, nebudu tady moc taky, no. Se rolíč. To můžeme posadit.
jediný Ghostface. Tady natáčím momentálně třeba 2 hodiny. To chlape, co máš, vypadáš nějak divně. Hej, myslíte si, že tady ty všechny skiny, co tady jsou, myslíte si, že to jsou nové Fortnite skiny? Já si myslím, že jo. Napište do komentářů, jo, jsou 100%, protože tady toho znám. Tak, ale jdu zase někam jinam. Klubu toho bylo dost. Tak, teďka se koukneme na jejich koncert a asi to bude všechno video. Pojďme. Mám jít navštívit nějaký svět jiný. Nemůžu. Nevím kde. Ale já bych chtěla jako dostat ty boty, takový ty. Mohli byste vědět, který. Lego. Kde jsem na úzkon? No, nechci jít na úzkon. Kamu? Pořád nahýbá jako vole pičo. Já vím, co se tady má dělat. Nebo jakože tak napůl, víš co? Co ještě můžu sebrat? Takže ten... Počkejte, tak já to teda moc nechápu. Vole, a to kamera debilní, vole, by už mohla taky natáčet normálně. Kamu? Nevím, co kam.
Yes. Teď tady udělám úplně. No ne, k čemu tady musím sbírat ty věci. Nebudu to vybírat. No. Hele, u dnešního videa to bude všechno a zatím, co je? Greta, vem si telefon. Co je? Co je? Duky, vem si to. Jo. Co je?